Pomsta je sladká. Pokud by někdo rozdával vaše telefonní číslo, tak to by se vám určitě nelíbilo. No, stejně jako Ivetě. Iveto, ahoj. Ahoj, Váďo. Tak jak to je, prosím tě? No, prosím tě, stalo se mi to, že u nás na obchodním rozdávala jedna na prostě cizím chlapům moje telefonní číslo. Pak mi volali, psali SMSky prostě různýho typu, to se nedalo jako ani přečíst někomu ostatnímu, prostě lezlo mi to šíleně na nervy, otravovalo mě to, tak jsem si kvůli tomu musela pořídit ty nový číslo, což mě samozřejmě nějak štve. A tak bych si prostě chtěla nějak prostě pouštět, protože tohle jí nedaruju. Jasně, tak já to zkusím, ty buď na telefonu, ano? No jo, díky. Ano, prosím. No dobrý den, u telefonu Košťálník ze střediska zákazníků. Dobrý den. No prosím vás, poslouchejte mě, počínaje zítřkem my vyhovujeme vaší žádosti o změnu telefonního čísla. No to je nějaký nedorozumění, co to je za nesmysl? Poslouchejte mě, my tady máme od vás napsaný rozsáhlý e-mail, zoufalý e-mail a právě na základě toho jsme vám vyhověli. Prosím vás, já se na internet dostanu jednou za rok a zoufalý maily nepíšu, co to tady vymýšlíte? Podívejte se, ale jen vyhovujeme, to byl váš požadavek na to číslo. To nebyl můj požadavek, když vám to říkám. Já nechci žádný jiný číslo, chci svoje číslo a hotovo, nebudem se o tom dál bavit. Poslouchejte mě, než se to ale teda jako takhle vyšetří, nebo i když nechcete, tak jako dnešní půlnocí začne platit vaše nový číslo. Takže já budu mít nový číslo, který nikdo nebude znát, nikdo se mi nedovolá. Vy už mě ale začínáte pěkně vytáčet. A vůbec, jak se jmenujete? Já jsem se představoval, Košťálník se jmenuju. Tak vy Košťáku nebo Košťálníku, vy tam začněte rychle balit, protože vy tam vůbec nemáte co dělat. Vy už mě začínáte pěkně štvát, já mám známý z televize, já je na vás pošlu, protože tady to už není možný, já si tohle od vás vůbec nemusím nechat líbit. Pomsta je sladká. No, to by se nelíbilo nový číslo? Ty jako, kdo to tam je? No tady Iveta, ale ty jako rozdáváš chlapu moje telefonní číslo, nebo co? Jako, co to je? Co to má znamenat? No to je Pomsta z rádia. Ty jsi mi neodpověděla na moji otázku, proč vlastně rozdáváš cizím chlapu moje telefonní číslo, co to jako má znamenat, co to má být? Já jsem ale žádný tvoje telefonní číslo nikomu nedávala, Iveto. Ne, tak blbou budeš dělat ještě jo. Hele, ty si pamatuj, že tohle není všecko, pamatuj si to. Co mi tady vyhrožuješ, prosím tě? Vyhrožuju. Díky tvýmu blbýmu forku jsem si doma udělal pěkný peklo. Starý mi málem rozbil hubu. To si pamatuj, že to jako to tímhle nekončí, budeš čumě, to se z toho normálka No jo, jasně. Už jsem se celá odvázaná, celá se tady klepu normálně. Chcete se taky pomstít? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.